Některá místa jsou jiná než ostatní. Mají svůj příběh, své legendy, svého ducha. A to jsou místa, která nás zajímají. Proto jsme se v dalším dílu našeho seriálu vypravili do Mašovic u Znojma. Takže tohle je půdorysný plán vlastně samotné jámy s nálezem toho skeletu. A tady jsou pak jednotlivé fotografie z terénu přímo z doby, kdy se odkrýval samotný ten hrob. Více než 6000 let předtím, než na okraji Mašovic vyrostlo satelitní městečko, tu bývalo pravěké sídliště. Mnoho domů s kruhovým půdorysem, stěny vypletené proutím a vymazané hlínou, která se tu i těžila. V menších objektech obráběli kámen, vyráběli nástroje a také už věděli, že když něco zasadí, tak to vyroste a bude co jíst. V každé pravěké osadě si lidé hloubili tzv. Sídlištní jámy. Některé byly zásobní, jiné odpadní. V jedné z nich našli v roce 2003 znojemští archeologové kosterní pozůstatky brutálně zabitého muže. No, zhruba tady takhle, asi 1,60 m od kraje chodníku. V tomhle prostoru se nacházela ta kruhová jáma, kde byla uložena mrtvola zabitýho. No. Našli jsme tam kostru muže a podle jeho nepřirozené polohy a později teda podle antropologického rozboru na něm byly zjevné znaky, že zemřel násilnou smrtí. Kosterní pozůstatky z mladší doby kamenné jsou na našem území poměrně vzácné. Proto mají vědci o pohřbívání v tomto období poměrně málo informací. I když tohle vlastně ani pohřeb nebyl. Poloha, v jaké bylo tělo v zásobní jámě uloženo, naznačuje, že onoho jedince nepohřbili, ale spíše odvlekli a pohodili. Tělo bylo zkroucené, pravé chodidlo skončilo pod levou tváří a druhá noha zůstala vyčnívat z jámy. 6000 let staré kosterní pozůstatky jsou nyní uloženy ve sbírkách Moravského zemského muzea. Podle antropologického výzkumu to byl zdravý a zřejmě i silný jedinec. Měřil 174 cm a mohlo mu být mezi 20 a 30 lety. Jediný problém měl se zuby. V těchto místech je vidět hnisavý zánět, který ho zřejmě musel trápit i v posledních chvílích života. Tou dobou ho ale zřejmě trápilo mnohem více bolesti. Tady máme nález in situ. Tady vidíme frakturu, která se nachází v těchto místech na pažní kosti a tady vidíme zlomeniny, také tři fraktury, kosti loketní a vřetení. To znamená, že to předloktí ruky tohoto jedince bylo zlomeno záměrně. Patrně byl dosti vážně jako zbyt, protože další závažný moment jsme našli na kosti leveční, na levé straně kosti spánkové, kdy tato oblast spánkové kosti byla úplně rozbitá, ty jednotlivé části jsou slepeny a pak samozřejmě v laboratoři při rekonstrukci té lebky byl nalezen otvor, patrně smrtící, kterým byla lebka násilně proražena. Muž měl ještě zlomený loketní kloub a klíční kost. Vzhledem k tomu, že na hranách zlomu ale není vidět počátek hojení, je možné, že k těmto frakturám došlo až po smrti, když násilníci táhli tělo do jámy. Co v té jámě ještě bylo? Kromě hlinitého zásypu a toho lidského skeletu, tak tam byly drobné zlomky keramiky, mazanice, což je přepálená hlína, která sloužila k omazávání pecí a stěn domů, a nějaký zvířecí kosti. O lidech, kteří na pravěkém sídlišti u Mašovic žili 4,5 tisíce let před naším letopočtem, nevíme skoro nic. V depozitáři Jihomoravského muzea ve Znojmě si můžeme pouze prohlédnout to, co po sobě zanechali. Zdobenou keramiku, kostěná šídla, jehly a další nástroje. Archeologové u Mašovic objevili pouze dva lidské skelety, které spolu ale zřejmě nijak nesouvisely. Ženu pohřbili běžným způsobem. Muže ubili a pohodili do jámy. S tím samozřejmě přichází na řadu série hypotéz o tom, co se tedy vlastně mohlo stát. Loupežné přepadení, pomsta za jiný hrůzný čin, veřejný lynč. Otazníků je mnohem více než prokazatelných skutečností. Nikdo už nikdy nezjistí ani to, zda v těsném okolí zásobní jámy stála pravěká obydlí, křoví nebo les.
Poloha osady se totiž v průběhu mnoha staletí průběžně měnila. A navíc archeologové prováděli pouze záchranný výzkum, tedy jen na místech, kde nyní stojí domy. Zahrady a okolní pole jsou stále neprozkoumaná. Když se na to nabalí nějaký příběh, tak je to vždycky pro tu laickou veřejnost zajímavější, ale proč ten člověk byl tímto způsobem zbaven života, proč se s ním takto zacházelo, proč získal nebo proč utrpěl ta zranění, to prostě říct nemůžeme a neumíme.